Dovolte mi představit vám rodinný dům, který se nachází na skvělém místě na okraji Ostravy a také na dosah přírody. Velkou devízou domu je fantastická zahrada s již vzrostlými stromy a keři a celkovou rozlohou 1640 metrů čtverečních, kterou si můžete zcela utvořit k obrazu svému. Tento dům má již něco odslouženo a proto je určen k jeho kompletní rekonstrukci. Dispozičně byl dům obýván jako 3+1, nicméně půda v patře je také využitelná. Dům je částečně podsklepený a navíc má parádní zděnou garáž, kde zaparkujete vaše auta. Tak co, líbí se vám a uvidíme se spolu na prohlídce? Já se na vás budu těšit.